babička, Dáša. Pojď spať, JayKay žabolovus. Tak se jdeme mikinu nějakou. A tady máme krásnou rosničku. Ta je co? Tak a teď ať plave. Tak teď ať plave. Tak ji musíš takhle stimulovat. Hop, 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 hop. Tak počkej, já ti tady zase nastražím, aby ona plavala trochu. Ne, zdrhej, pojď sem. Tak, tak hele. A jedem. A jedem a plavem. Lekce plavání. Tak to je rosnička.